Milí diváci, dovolte, abych vám představila člověka, kterého snad ani není třeba představovat. A sice Tomia Okamuru. Buďte u nás vítán. Dobrý den. Dobrý den a zdravím také diváky televize Cesty k sobě. Já bych si vás tak jako tak pozvala, i když ty je před volbami, ale protože nás velmi zajímají vaše názory o tom, co by se dalo změnit, jak by se to mělo změnit, jak by se to dalo změnit, abychom v tomto státě žili morálně, bezúhonně, s určitou dávkou jistoty, velkou dávkou jistoty. Tak, co by se v první řadě mělo změnit a jak byste to vy změnil? Tak já si myslím, že v té naší zemi nemáme v prvé řadě až zas tak krizi ekonomickou, ale myslím si, že ta krize je především hodnotová a morální. Mm. Nejsou to samozřejmě moje slova, jsou to slova Tomáše Bati, a musím říci, že i po 100 letech se ukazuje, jaký to byl vizionář. Já vám říkám, že dokud se nestanou v naší společnosti základem pro slušný a spokojený život vlastnosti typu solidarita, pracovitost, pravdomluvnost, nesobeckost, nelhat, přát si, pomáhat si a podobně, tak vlastně v podstatě se můžeme sice ureformovat, ale k žádné skutečné reformě nikdy nedojde. A jelikož já cestuji celý život po celém světě, takže mám to srovnání s těmi zeměmi typu Japonsko, Švýcarsko a další, kde právě protože ta společnost funguje na základě té vzájemné solidarity a ohleduplnosti, tak právě především v těch krizových momentech, které můžou buď být ve větším měřítku, jako třeba vlna tsunami a následné zemětřesení před 2 rokama v japonské Fukušimě, kdy se Japonci všichni semkli, brali si v zaměstnáních neplacené volno a tisíce, desetitisíce dobrovolníků jelo do té oblasti pomáhat, aby prostě pomohlo těm potřebným, protože ti Japonci cítí, že vlastně dřív nebo později to může taky někdy i u nich samotných nastat situace, kdy oni budou potřeba pomoc. A všem je jasné, že ten první krok člověk musí udělat v okamžiku, kdy třeba sám je v pohodě, ale někdo druhý má problémy, aby měl vůbec morální nárok na to, aby mu pomohl třeba ten druhý, až on sám bude potřebovat pomoc. Což taková situace přijde dřív nebo později, řekl bych nejpozději ve stáří. Čili mluvíte o zákonu akce, reakce? Něco, co děláme, tak se nám i vrací? No tak nebo určitě, to děláme, protože se nám to jednou může vrátit? Určitě je potřeba být vždycky, je dobré být pozitivní a nečekat. Protože samozřejmě v okamžiku, že všichni neuděláme nic pro toho druhého, tak samozřejmě s nejvyšší pravděpodobností, až my budeme potřebovat, tak ani ten druhý nikdy pro nás vůbec nic neudělá. Mm-hmm. Když je to opačně a my půjdeme příkladem, že budeme aktivní, tak aspoň svítá určitá naděje, že až budeme potřebovat pomoc, že nám třeba také někdy někdo pomůže. A samozřejmě ono se to projevuje jak v těchto velkých věcech, tyhle ty pozitivní vlastnosti, když je ten národ má, ale i třeba právě v takových drobnostech, kdy třeba v Čechách, když se někomu udělá špatně na ulici, tak lidé chodí vlastně, řekl bych, hostejně kolem často a málo kdo se zeptá, anebo když sousedovi by vykrádali dům, tak se mnoho lidí radši otočí, že se jich to vlastně netýká, dokud vlastně nevykradou je sami. Dokonce v Čechách dochází k neuvěřitelným situacím, třeba když se jenom třeba v letošním roce, když jsou třeba v různých lokalitách demonstrace slušných občanů proti těm, řekl bych, neslušným a parazitujícím, tak vlastně jsou mláceni na demonstracích slušní lidi, kteří chtějí žít slušným životem a z oken se jim vysmívají ti, kteří vlastně na naší společnosti parazitují. To znamená, ono se to úplně obrátilo. Slušní lidé jsou totálně v defenzivě a ten stát jednoznačně preferuje ty méně slušné. Ti tady naopak, přesně ty zloději, kteří si tady nakradli miliardy, tak tady běhají úplně volně, smíjí se nám do obliče a pro obyčejné lidi nemáme ani na důstojné důchody a často ani na důstojné zdravotnictví či třeba sociální služby. To znamená, my jsme se dostali úplně do situace, jako řekl by v Kocourkově, hodně mírně řečeno. A já jsem si řekl, že už se na to přeci jenom nemůžu dívat, protože mě 40 let, respektive 41 let, a
dáli pán Bůh, tak budu mít ještě dlouhý život před sebou. A mně se nechce prostě jenom nadávat v hospodě a u televize. Já myslím, že nejvyšší čas pokusit se také do toho veřejného dění zapojit a pokusit se ho ovlivnit směrem právě k těm zemím jako Japonsko, Švýcarsko, Norsko anebo další ty příkladné země, kde ta společnost funguje přeci jenom lépe. Mně tady chybí v naší společnosti ještě jedna věc. A sice zodpovědnost. Ono to vlastně je propojené s tou morálkou, že když se necítíme být zodpovědní, tak si děláme, co chceme. Čili jsme na úrovni dítěte a krademe si, jak chceme, děláme chyby a je nám to jedno, jaký to bude mít následky, protože já přece necítím žádnou zodpovědnost. Přesně, ono to má, ta zodpovědnost má, musím říct upřímně řečeno, z mého pohledu dvě roviny. To je zaprvé ta odpovědnost odpovědných, tím mám na mysli politiky. Jasně. A pak je to taky odpovědnost nás samých občanů České republiky za tu naší zemi. A já myslím, že ten deficit, to, že dostatečně neplníme to, co bychom měli, je na obou stranách. Proto naše hnutí Úsvit přímé demokracie navrhuje jako jediné hnutí, které jde teďka do parlamentních voleb, změnu systému na jiný standardní demokratický systém, který funguje ve světě, a to je systém přímé demokracie. Nemusíme se lekat. Je to velice jednoduchá změna, která pakliže budeme mít dostatek hlasů k tomu, aby na nás stála vláda, abychom ji mohli ovlivnit, tak ta ústavní změna trvá cirka 11 měsíců. A týká se v prvé řadě, že my prosazujeme přijetí zákona o obecném referendu bez výjimek. Aby lidé mohli v zásadních otázkách sami rozhodnout, jestli to chtějí, anebo ne. A parlament potom závazně podle toho musí postupovat. Tušíte, že lidé by se rádi třeba vyjádřili na mnoho otázek, které za ně rozhodli politici. Je to třeba otázka typu souhlasíte s církevními restitucemi, je to třeba otázka typu, a to jsou právě, to je přesně program našeho hnutí, my pakliže prosadíme obecný zákon o referendu, který mimo jiné z ústavy musíme mít, ale politici se mu léta brání ten prováděcí zákon přijmout, tak my budeme první a já budu ten první, kdo začne sbírat petici s podpisy pro vyhlášení referenda na otázku, chcete odvolatelnost politiků? Chcete hmotnou a trestní odpovědnost pro politiky, soudce, státní zástupce a exekutivu? A tušíte, jak takové referendum dopadne. Mimochodem, vyjmenoval jsem tři klíčové body našeho hnutí. My chceme uzákonit obecné referendum bez výjimek, my chceme uzákonit odvolatelnost politiků, je to běžný mechanismus ve Švýcarsku, v Americe, v mnoha demokratických zemích světa, dokonce i v té Venezuele, která je tady často považována za méně demokratickou zemi. Tuhle se opozici podařilo vyvolat referendum o odvolání prezidenta Cháveze, on to těsně ustál. To znamená, i v takovýchto latinskoamerických zemích mají větší demokracii než u nás a politici se musí bát svého odvolání, pakliže by zklamali. Dále my prosazujeme uzákonění hmotné a trestní odpovědnosti pro politiky, soudce, státní zástupce a exekutivu. Na soudce nesmíme zapomínat. Oni jsou neodvolatelní až do smrti a mírně řečeno nám tady zvlčili. Protože my, naše soudci, naše soudnictví patří v mnoha parametrech k nejhorším, má jednu z nejhorších úrovní vůbec ze zemí Evropy. Týká se to například parametrů rozdílných rozsudků vyšší a nižší instance u stejných případů, kdy při stejných důkazech nižší instance odsoudí třeba pachatele nepodmíněně do vězení a vyšší odvolací instance úplně rozsudek zruší a dokonce i pachatele třeba osvobodí. To znamená, při stejných důkazech rozhodují úplně jinak, což svědčí o totální nekvalitě soudců. Vymklo se to kontrole. To znamená, já chci říci, že... Nekvalitě a úplatnosti. Samozřejmě. A já chci jenom říci, proto navrhujeme tu přímou odpovědnost. Takže ta přímá demokracie na jednu stranu přináší zvýšení odpovědnosti a dozoru nad těmi, co mají v rukou hospodaření s veřejnými penězi a rozhodování o všem státu. Ten druhý aspekt, ke kterému jsem se chtěl dostat a naznačil jsem ho na začátku, je, že ta přímá demokracie, a svědčí o tom ty zkušenosti z toho Švýcarska a z mnoha dalších zemí, kde přímá demokracie je, taky přirozeně přinutí lidi více se zajímat o vlastní zemi a zapojit se. Protože když ty lidi cítí, že mají moc to ovlivnit,
tak si mnohem lépe hlídají a zajímají se o veřejné dění. Určitě. A proto třeba Švýcarsko, v těch švýcarských kantonech, kde je nejvyšší míra přímé demokracie, tak mají statisticky nejmenší zadlužení, nejhospodárnější veřejnou správu a nejvýkonnější zároveň a také statisticky nejvyšší spokojenost občanů. A Švýcarsko, které je takovým etalonem tomu, kam já bych tu Českou republiku chtěl dostat, tak je dokonce nejméně zadluženou zemí ve srovnání se všemi zeměmi Evropské unie a přitom má jednu z nejvyšších spokojeností občanů. A my vlastně v hnutí přímé demokracie, to není výmysl Tomia Okamury, ta přímá demokracie, je to model, který po staletí funguje v mnoha zemích světa. A my vlastně navazujeme na odkaz Tomáše Garrigua Masaryka. Protože už Tomáš Garrigue Masaryk říkal za první republiky, že by chtěl, a na ten citáci možná mnozí z vás vzpomínáte, že by chtěl, abychom byli středoevropské Švýcarsko. On to ovšem nemyslel až tak prosperitou, ale myslel to právě tím systémem té přímé demokracie. Ovšem, i v té první republice, stejně jako nyní, byl přesně ten poměrný volební systém, který máme tady. Za první republiky se vystřídalo 17 vlád. To znamená neustále, jako teď to byly vratký koalice, 101, 99, přeběhlíci, úplatky. Žádná ze stran vlastně nemohla reálně prosadit svůj program, protože byla pořád závislá na jakési vratké koalici. A vlastně, když právě Masaryk chtěl zavést právě tyto prvky přímé demokracie, o kterých hovořím, tak mu to v parlamentu neprošlo. Parlament mu to nedovolil. A to právě z toho důvodu, protože těm kmotrům a těm podvodníkům a zlodějům bytostně vyhovuje stávající systém, kdy se tam skovají hezky. A kdy prostě vlastně v tom poměrném volebním systému se tam vždycky nějak dostanou i při 5%. My navrhujeme přímou volbu poslanců, hejtmanů a starostů, stejně jako do Senátu. To znamená, aby si lidé vybírali osobnosti, i klidně za politickou stranu, to je jedno, anebo jako já, když jsem kandidoval do Senátu, sezbíral jsem si podpisy občanů, aby mi umožnili kandidaturu. To znamená, může se postavit kdokoliv, buď sám za sebe, anebo za politickou stranu. Tím pádem by se vlastně nikdy nemohl stát poslancem ani pan Kalousek například. Ani pan Nečas, protože by nikdy ve volbách, jako jsou do Senátu, nikdy by nezískali nadpoloviční většinu důvěry občanů toho daného volebního obvodu. A kdyby získali, tak by pak byl odvolán, protože dělal spoustu chyb. A ano, byl by pak odvolán, no tak, by byla v rámci přímé demokracie vaše odvolatelnost. No tak, kdyby u nás byla odvolatelnost politiků, my jsme vlastně jedinou stranou, která jde do voleb, která to navrhuje, a je znova říkám, je to standardní mechanismus, který funguje v mnoha zemích světa, tak vlastně by už dávno byl odvolaný ex-premiér Nečas, který vlastně z našich veřejných peněz si 100 000 korunami platil svoji milenku, to je přeci normální podvodník a gauner. Dávno by byl odvolaný třeba David Rath, který už rok ve vězení inkasuje 100 000 měsíčně na poslaneckém platu, z ČSSD. Dávno by musel být odvolán i třeba poslanec Pekárek za Středočeský kraj, který přestože je podvodník a zloděj, tak se, a je pravomocně odsouzený, tak se bránil tomu, aby odstoupil z pozice poslance a dál inkasoval plat ještě ve vězení. To jsou opravdu excesy, které jsou úplně neuvěřitelné, které by v přímé demokracii vůbec nemohly fungovat. Proto my navrhujeme právě tyto mechanismy, abychom zvýšili odpovědnost odpovědných, ale také zároveň zainteresovali více občany, aby s tou zemí více dýchali. Samozřejmě, protože oni si pak přímo budou hlídat, co se přímo děje s jejich penězi, protože ano. To jsou peníze občanů, že jo? Lidí, kteří vlastně jsou zdaňováni každý měsíc. Já když tu debatu ještě posunu dál, tak kdyby u nás byla přímá demokracie, tak jak ji právě navrhujeme my v našem hnutí Úsvit přímé demokracie, to je ten švýcarský model. Tak kdyby v 90. letech se začala Česká republika tunelovat a rozkrádat takovým stylem, jako to předvedl Klaus s Kočárníkem, tak vlastně by byli již dávno, by občané v referendu řekli stop. A Klaus s Kočárníkem by byli odvoláni a předpokládám, že by byli pohnáni i k hmotné a trestní odpovědnosti, aby si to zaplatili sami. Protože je to skutečně pozoruhodné, že my jsme byli před 20 lety zemí, která vlastnila fabriky, měla víceméně vyrovnaný rozpočet, často i přebytkový, proto jsme dávali rozvojovou pomoc do afrických zemí. Měli jsme nerosty a v podstatě to byla velmi bohatá země. A po 20 letech nemáme ani žádné suroviny, ani žádné fabriky, jsme zadlužení až po uši a vlastně ta země je totálně rozkladená. A
jsme tedy v takovém, řekl bych, velmi žalostném stavu. A nikdo za to nemá odpovědnost. To je prostě neuvěřitelná situace. A lidé nemají přímou páku na toto zastavit. To znamená, to musím říct, a právě proti ten lék, proti té frustraci, tak je ten zapojit ty lidi více a dát jim tu moc, aby tu politiku mohli více ovládat. To je vlastně taková základní premisa, proč se hnutí Úsvit přímé demokracie úplně liší od všech zbylých politických subjektů. Že my si myslíme, že ta země je občanů, nikoli vybraných politiků nebo nějaké stranické oligarchie. To znamená politiků spojených s významnými podnikateli, což je v těch parlamentních stranách prakticky ve všech. Ale ono to taky je, ta země opravdu je občanů. My si to myslíme, proto třeba já se můžu usmívat jenom, když představitelé politických stran, včetně ČSSD, TOP 09, ODS a dalších, KSČM, říkají, ale i Zemanovci, všichni to říkají, že vlastně lidé nejsou tak svéprávní, aby si mohli sami rozhodovat o zásadních věcech. No tak to je opravdu totální výsměch a vysloveně to sprostý tohleto říkat o občanech České republiky. Protože když se podíváme na složení poslanecké sněmovny za poslední 20 let, tak tam bylo nejvíce inženýrů, lékařů a právníků. A tito v úvozovkách vzdělanci rozkradli naopak tu naší zemi tak sofistikovaně, že už to nemůžeme vůbec vlastně dohledat. Naopak ty zloději v bílým límečku, v kravatě, který škrtem zlatý opera rozkradli miliardy, to je mnohem horší, a že to snad horší být nemůže. Obyčejný člověk by tohleto nikdy nedovolil. Hned by tomu vystavil stop. To znamená, ta situace vlastně nemůže být horší. Ona už může být jenom lepší. A to znamená, vlastně, a když já se podívám i na ty představitele těch ostatních politických stran, tak tady hlásá třeba Bohuslav Sobotka z ČSSD Spravedlivý stát. Přitom, jak to může říkat, když on sám podepsal privatizaci OKD pro miliardáře Bakalu za podhodnocenou cenu. Takže on způsobil okradení České republiky. On sám si zcela podvodně našetřil z poslaneckých náhrad na byt za 5 milionů korun. To člověk, který zneužívá veřejné peníze a podvádí i ze svého poslaneckého platu, tak nám teďka chce říkat Spravedlivý stát. To je úplně jako děsivá situace. Mě tuhle v Senátu vyhrožoval, přímo mi vyhrožoval Jaroslav Palas, což je hejtman a ministr bývalý za ČSSD, protože já ho opakovaně veřejně žádám, aby nám vysvětlil, odkud si postavil ten penzion za 60 milionů korun. A on mi vyhrožoval v Senátu, že jestli se ho nepřestanu ptát, takže udělá prý další kroky. Takže jsem ho vyzval hned a řekl jsem mu, ať ty kroky udělá hned a podá na mě žalobu. Protože on tím pádem bude muset prokázat, že já nemám pravdu. No tak on je chytrý, no takže hned mi na to odpověděl, že žádnou žalobu na mě nepodá, ale že ať si přidávám pozor. To znamená, já jsem proti těmhle těm podvodničkům přímo ještě terčem vydírání a vyhrožování, když prostě chci, aby se tady přestalo krást. To znamená, skutečně ta situace je, řekl bych, velmi nepříjemná a proto jsem se rozhodl víceméně zeptat se občanů České republiky, zdali mě za ten program přímé demokracie, za tyhle ty změny, nechají ještě 5 let bojovat o samoceného senátu, nebo jestli mi zkrátí mandát o rok, ale nechají mě bojovat ve více lidech v mnohem vlivnější poslanecké sněmovně ty 4 roky. To znamená, já jsem v podstatě jediný politik a kandidát, který sám sobě si chce zkrátit pobyt v parlamentu o rok, výměnou za to, že budu v mnohem vlivnější poslanecké sněmovně s vícero lidmi. Tímto krokem, pakliže by mě lidé zvolili do poslanecké sněmovny, tak jsem první politik, který sám sebe připraví o 1 000 000 korun na platu senátora, což je roční příjem senátora. A já vlastně jdu požádat lidi, zkraťte mi ten můj mandát, připravte mě prosím o 1 000 000 korun, ale umožněte mi bojovat s větší silou za tyhle ty změny v České republice. Protože já jsem šel do politiky ne kvůli penězům, a kvůli tomu, abych to změnil. A v Senátu jsem obešel se svými návrhy zákonů všechny politické strany, smějou se mi do obličeje. Oni nechtějí, aby měli politici hmotnou a trestní odpovědnost, nechtějí zákon o referendu, nechtějí majetková přiznání zpětně, což je klíčový návrh, jeden z klíčových návrhů u Úsvitu přímé demokracie, že my prosazujeme majetková přiznání i zpětně, aby všichni zloději a podvodníci, kteří si nelegálně v České republice nakradli a rozkradli nám republiku, aby museli prokázat legální původ svého majetku,
případě, že ho nedokáží, tak navrhujeme 100% daň a v případě, že ji nezaplatí, navrhujeme majetek zabavit. Stejně jako je tomu v Americe a ve Švýcarsku. A zlé jazyky říkají, že je to retroaktivita, že to nejde. Tak to je samozřejmě lež. To je samozřejmě lež. Ono se musí chtít. Ne, to je samozřejmě lež, protože Finanční úřad České republiky má minimálně za posledních 20 let všechny údaje o daňových přiznáních, jak zaměstnanců, tak podnikatelů. Katastrální úřad má všechny vaše smlouvy, co jste za kolik koupili, včetně cen těch nemovitostí. To znamená, stát už ty údaje dávno má. Akorát my ho chceme přinutit, aby s nimi začal pracovat. To je vše, takže žádná retroaktivita to není. Jenom stát nepracuje s údaji, které má. Dávno by se měl Finanční úřad zeptat, tady třeba vlivných kmotrů, spočítat jim jejich majetky a zeptat se, kde na to vzali, když jejich daňová přiznání jsou jiná. A tak dále. To znamená, s tímto programem jdu, proto jsem terčem taky neustálých výhružek od stávajících politických stran a s nimi propojenými médii. Média nás, ty spřátelená média, které jsou s politickými stranami dosavadními, tak nás ignorují, jak víte, anebo nás pomlouvají, protože samozřejmě tenhle ten program, tak toho se bojí politici jako čert kříže, protože by to byl konec zlodějen a bylo by to nastoupení cesty pro odpovědnou politiku. Když se podíváme trochu do budoucnosti, pokud se tato osnova prosadí nebo tento způsob prosadí, jaká je tady šance, aby se část majetku vrátila zpět lidem v České republice? Přemýšlel jste někdy o tom, až se tohle uskuteční? Ono se to stejně jednou bude muset stát, že? Tak ono, u těch případů, kde už proběhla ta privatizace, tak tam je to samozřejmě obtížné. Tam je to prakticky reálně nemožné to nějakým, řekl bych, nestandardním krokem těm zahraničním firmám zabavit. My jsme privatizovali, ta Česká republika privatizovala veřejný majetek tak neuvěřitelným zlodějským způsobem, že my máme teďka mnohem dražší například vodné, stočné, teplo, energie, než v mnoha zemích západní Evropy. Přitom máme třetinový platy. To znamená, za podhodnocené ceny se prodaly strategické podniky, jako třeba, říkám, voda, teplo, kanalizace a další věci, anebo se pronajmuly na desítky let za zcela podhodnocené ceny tyto sítě. A vlastně my právě, to znamená, firmy se napakovaly, politice se napakovaly, zajisté někteří taky a kmotři, a lidé trpí. Je to sice hudba budoucnosti, protože teď právě po tom rozkradení toho státu nemá na to Česká republika peníze, ale my v Úsvitu přímé demokracie bychom rádi se snažili budoucnu o to, abychom vykoupili zpátky podíly u monopolních strategických firm, typu přesně distributoři energie, teplo, kanalizace, vodovody. A vykoupili je zpátky, aby stát měl v těchto firmách nadpoloviční majoritní podíl, aby se občanům zlevnili životní náklady. Protože k dalšímu návrhu, který v Úsvitu prosazujeme, je, abychom miliardové zisky státních a polostátních firm používali pro financování například průběžného důchodového účtu či sociální služeb. Ale můžeme to udělat i opačně, že když se nám podaří v budoucnu zpátky dostat majoritní podíly a vykoupit je od těch firm v těchto strategických firmách, tak o to zase můžeme slevnit ty služby. Tím pádem ušetříme lidem také a nemusíme jim ani třeba zvyšovat příjmy, protože ten náklad na ten život se tím pádem přirozeně sníží. Takže ty metody z toho ekonomického hlediska jsou dvě. Neznamená vždycky, že proto, abyste zvýšili životní úroveň, že musíte lidem přidat. Ono stačí taky trošku něco zlevnit, třeba snížit odvody. To znamená, třeba v tom je přesně rozdíl v náhledu, když třeba já jsem se musel pousmát, když ekonomický, a promiňte mi to slovo, diletant, předseda ČSSD Bohuslav Sobotka, který v životě nepracoval, celý život byl pouze poslancem a podle toho také jeho ekonomické myšlení vypadá, nám tady říká, že by chtěl zvýšit minimální mzdu na 11 000 korun. To je úplně populistický plácnutí právě pro ty občany, kteří tu minimální mzdu 11 000 korun mají a tím pádem asi nejsou příliš finančně gramotní a řeknou si, je, on nám chce pomoct. Ale přeci ta realita tohoto kroku je mnohem horší a je úplně ekonomicky jiná. Ti občani
kteří mají, pracují za minimální mzdu, tak jsou to většinou lidé, kteří mají nízké vzdělání a mají naopak problém se právě na trhu práce uplatnit. Z nich se právě rekrutuje velké množství nezaměstnaných. A když zvýšíme minimální mzdu na 11 000, tak to automaticky povede k propouštění, protože ten podnikatel už to nebude chtít platit a buď je bude zaměstnávat na černo, anebo je propustí. To znamená, ti lidé skončí na úřadu práce a novou práci si velmi těžko najdou. To znamená, to je přesně to, co tady předvádí to ČSSD a ten Kalousek a další. Že vlastně je to na první stranu, na první pohled ekonomicky líbivé, na druhou stranu těžce škodlivé a je to absolutně diletantský. Návrh Úsvitu přímé demokracie je nezvyšovat minimální mzdu, ale snížit z ní odvody. Proto ten člověk, který pracuje s minimální mzdou, automaticky dostane vyšší čistý příjem, takže si vydělá více, aniž se minimální mzda zvýší. Zároveň to pracovní místo zůstává zachováno, protože se podnikateli nezvýší náklady. Ano, a stát dostane o něco méně, což by ale stejně to ten stát stálo, až by se ty pracovní místa rušila. Protože podnikatelé by samozřejmě už tohle to nechtěli platit. To znamená, a nevznikal by navíc černý trh zbytečně, černý trh práce. To znamená, my máme ty řešení samozřejmě praktický, protože já se v podnikání pohybuju 20 let a vím, že nemůžu do nekonečna navyšovat ceny služeb, které nabízíme pro japonské turisty. A musím hledat ty úspory logickým způsobem v rámci těch služeb, které nabízíme v České republice. A ty úspory vždycky jsou, jenom to stačí selský rozum a takový logický ekonomický uvažování. Takže to jsem dal jenom konkrétní příklad, jak třeba uvažování hnutí Úsvit, protože jsme zkušení ekonomové, nebo jsme zkušení lidi, kteří řídíme své firmy a víme, jak ekonomicky postupovat, tak je to ten rozdíl v tom uvažování třeba ČSSD, jako plácnout něco, jenom jakoby populárně, přitom to nemá absolutně hlavu a patu. To samé, když se podíváme, jaké obrovské škody v miliardách korun způsobil Kalouskův přístup ohledně zvýšení spotřební daně u nafty. Protože my máme vyšší spotřební daň u nafty než v sousedním Rakousku. Proto všichni naši dopravci jezdí tankovat ve velkém do cisteren a podobně do sousedního Rakouska, které na tom obrovsky vydělává. A už jen to, a tento krok, který způsobil Kalouskův náměstek a tehdejší ministr financí pan Janota, ale Kalousek ho nezrušil, tak nám způsobil škody blížící se 10 miliardám korun. A to je také jedna věc, za kterou by měl být přímo ten politik hmotně a trestně odpovědný, protože to přeci není možné. Jako náš návrh Úsvitu přímé demokracie je naopak o pár haléřů dát tu spotřební daň z pohonných hmot níže než v sousedním Rakousku. Tím pádem naopak okamžitě k nám přejdou i rakouští dopravci si tankovat a náš stát na tom samozřejmě obrovsky vydělá miliardách korun. To znamená jednoduché uvažování a je to skutečně takto triviální, jak to říkám. Zrovna celé dopoledne jsem dneska seděl s členem Národní ekonomické rady vlády Pavlem Kohoutem, renomovaným ekonomem, a zrovna jsme, který je spoluautor také našeho ekonomického programu. A zrovna jsme probírali i tyhle ty pasáže a skutečně to tak, jak to říkám, že i špičkoví čeští ekonomové v Národní ekonomické radě vládě samozřejmě souhlasí s tímto postupem, který navrhuje hnutí Úsvit přímé demokracie. To znamená, my se radíme s odborníky, kteří mají zkušenosti také z celého světa a takto připravujeme ten program. To znamená, my vůbec nepotřebujeme zvyšovat v České republice daně. To bych tady chtěl říct úplně na rovinu. Stačí jenom přeskupit priority tak, aby se více vydělávalo a méně se zatěžovali občané. To samé, v okamžiku, že bychom zrušili předražené zakázky v rezortu obrany, to jsou třeba předražené, miliardově předražené obrněné transportéry Pandur, anebo letouny Kasa, tak máme mnoho miliard v rozpočtu automaticky. My třeba navrhujeme, přesně tak, my navrhujeme hned v příštím roce snížit sazbu DPH, obě dvě sazby o 1% bod. Protože experiment Kalouska s Nečasem, který ovšem nastartovala vláda ČSSD za Bohuslava Sobotky a Stanislava Grosse svým neodpovědným přístupem, tak způsobil to zvýšení DPH na 21%, že lidé už nemají peníze. Oni neutrácí. Proto ten předpokládaný daňový výběr, který oni předpokládali, vůbec jemu nedochází.
My jsme tady pod permanentním, my jsme permanentně 20 let zkušebníma králíkama, ekonomických diletantů a amatérů, kteří neví kudy kam, proto každý rok mění daně. A teprve v prosinci se dovídáme o tom, jaké bude DPH od ledna. Že jsou úplně bezradní. Jsou úplně bezradní a neví kudy kam. Tak a proto my naopak navrhujeme snížit sazbu DPH o 1% bod okamžitě. A je to opět prokonzultováno s nejlepšími českými ekonomy, protože tím nastartujeme spotřebu, ulevíme lidem, protože jim necháme víc peněz, proto začnou o něco víc utrácet. A hlavně přirozeně se také začnou vytvářet nová pracovní místa. Ne jak to předvádí ČSSD a další, ODS a TOP 09, kdy využijeme k vytváření pracovních míst dotace z EU. A až dotace dojde, tak pracovní místo není. A co teď teda? Tak jsou zase všichni na úřadu práce. To přeci není ekonomika. To znamená, tak to bychom mohli pokračovat a opravdu je to tisíce důvodů, proč jsem se rozhodl, že přestože jsem finančně zabezpečený a jako do té politiky samozřejmě pro peníze vůbec jít nemusím, ale říkal jsem si, že už se na to nebudu dívat a že prostě nějakým způsobem musíme být všichni aktivnější, abychom to ovlivnili, protože teď jsme jenom stafáž. Já s vámi naplno souhlasím a doufám, že Úsvit, nebo skrze Úsvit, se zvítá na lepší časy. No, uvidíme, ale my samozřejmě máme takovou nevýhodu v jedné věci, že my jsme jediná z těch stran, anebo řekl bych politických subjektů, které mají reálnou šanci se dostat do poslanecké sněmovny, který nemá příjem z veřejných peněz. Protože všechny politické strany, s výjimkou ANO, tak dostávají desítky milionů až 100 miliony z vašich daní na svoji činnost. Včetně strany zelených, včetně suverenity, včetně zemanovců, včetně ODS, ČSSD, TOP 09, všichni do jednoho i komunisti dostávají desítky milionů až 100 miliony z zákona na svou činnost. To znamená, tu kampaň, kterou tady vidíte, ty billboardy a inzeráty, to platíte vy všichni, občané. Andrej Babiš ANO sice přímo nedostává veřejné peníze, ovšem na své podnikání dostává z vašich peněz 3 miliardy ročně. 3 miliardy korun ročně dostává formu dotací na své podnikání z vašich peněz. Takže si také může dovolit zaplatit, zaplavit Českou republiku billboardy a vším možným a rozdávat koláčky a klobásy. Když jste si to zaplatili vy sami, vážení občané. Takže se nenajídáte zadarmo, ale vy jste si zaplatili, abyste je od něj mohl dostat. 3 miliardy ročně z dotací dostává na své podnikání. Je to fakt. A jediný Úsvit přímé demokracie nemá příjmy z veřejných peněz. Já jsem mohl mít sponzory i z řad miliardářů, ale já jsem je odmítl. Protože já jsem říkal, že Úsvit přímé demokracie není na prodej. Pak každý podnikatel za to něco chce. A já jsem jim říkal, těmto sponzorům, běžte si koupit jiné politické strany. Ty jsou za to rádi, ale my chceme prosazovat skutečně myšlenky. Proto jsme si vzali malý úvěr z FIO banky, z České banky, a také je to taky vidět, že tím pádem nejsme moc vidět. Takže sázíme na kontaktní kampaň, sázíme na to prostě vysvětlovat lidem o té přímé demokracii. Takže se skutečně jedná o každý hlas. Jestli nám dáte, jestli přivedete své přátele k volbám, o to vás samozřejmě prosím. A pojďme být tím, a naší ambicí je být tím jazyčkem na vahách, aby na nás stála vláda. My odmítáme vstoupit do vlády, my nebudeme na vládní úrovni spolupracovat, protože já si nesednu nikam vedle těch stran na úrovni vlády, které tady způsobily to rozkladení republiky za 20 let. Ovšem ambicí je, aby na našich hlasech ta vláda stála. Aby jsme měli tolik hlasů, aby musela stát na vyjádření důvěry našich poslanců. A my umožníme z opozice dát důvěru vládě pouze pod jednou podmínkou. Prohlasování obecného zákona o referendu bez výjimek. Tato ústavní změna trvá 11 měsíců, není to na dlouho. A pak, když se nám podaří prohlasovat obecný zákon o referendu bez výjimek, tak já budu ten první, kdo začne sbírat petici s podpisy pod dvě otázky. Chcete odvolatelnost politiku a chcete hmotnou a trestní odpovědnost pro politiky, soudce a státní zástupce. Jak takové referendum dopadne, to už tušíte. A bude možná nejvyšší čas, abych z politiky zase odešel, protože tady začne být skutečná demokracie. No a jak víte historicky, tak proto, aby jsme byli jazyčkem na vahách, tak ono to může být i 5 nebo 6%. Právě díky tomu poměrnému volebnímu systému, který bychom ale následně velmi rádi zrušili.
Budeme vám držet palce, sami se přidáme. A já doufám, že opravdu se svítá na lepší časy, na morálku a zodpovědnost v našich životech. Nejenom v politice, ale celkovou. No tak škoda je ta, že my patříme k národům, který, já vždycky to říkám těm zahraničním turistům, který má asi v přepočtu na počet obyvatel nejvíce známých osobností na světě. Já když jim vždycky v zahraničí vyjmenuju, že našimi rodáky jsou prostě Smetana, Dvořák, Mucha, Kafka, Lendl, Navrátilová a tak dále, Čáslavská, Zátopek, tak oni se tedy často diví, což vždycky musím být smutný, protože oni si myslí, že Lendl, Navrátilová jsou Američani, o Muchovi si myslí, že je Francouz, o Kafkovi, že je Němec, protože naše politická reprezentace za uplynulých 20 let prošustrovala 100 miliony na propagaci naší země, ale tak špatně propagovala naší zemi, že to v cizině neví, že jsou to naši lidé. A to je skutečně neskutečné, jakým způsobem se tady pracuje za veřejné peníze. Ale v tom národě našem je určitá šikovnost. To je jasné. My jsme totiž velmi šikovný národ, který, a o tom svědčí to, jak říkám, že v přepočtu na počet obyvatel si myslím, že máme asi nejvíce, řekl bych, známých osobností na světě. Proto ty Češi jsou šikovný národ. Nicméně je to potřeba tu šikovnost a takovýto národní uvědomění prostě probudit. Proto my si v Úsvitu myslíme, že je potřeba zásadně pracovat na zvýšení národního uvědomění. A to je hrozně důležitý, protože ty národy, jako třeba ti Japonci, kteří jsou, nebo Švýcaři, kteří jsou velmi národnostně hrdí a uvědomělí, tak je to právě v těch obtížných momentech a v čase krize, to ten národ velmi stmeluje. A ten národ je mnohem silnější. To znamená, my prosazujeme, aby bylo změněné vysílání České televize například, která vůbec neplní veřejnoprávní rozměr. Teď my si přeci platíme ne proto, aby tam byly vražedné počítačové hry, anebo aby tam byly nějaké zábavné pořady, které jsou stejné jako v komerčních televizích. Ale my si přeci platíme těmi koncesionářskými poplatky za to, aby každý den pod Prahu je podsouvala vlastnosti právě typu solidarita, pomáhat si, přát si, nelhat, nebýt sobecký a národní uvědomění. A to ona vůbec nedělá, ta Česká televize. Školní osnovy, je potřeba v tomto smyslu upravit školní osnovy, protože já když dělám besedy s žáky třeba základních škol, tak oni vůbec neznají jména Baťa, Čáslavská, Zátopek. Přitom to jsou jedni z mála Čechů, kteří za posledních 100 let vlastní pílí proslavili naší zemi ve světě a zároveň měli celoživotně pevné názory a neměli ohebnou páteř a neměli plastický charakter. A děti je neznají. No takže kdo je dneska příkladem a idolem? Jsou to nějaký striptéři nebo stripterky z nějakých reality show a jsou to nějací lidé, kteří mají drahá auta a drahé oblečení a střídají milenky jak na běžícím pásu. Z toho se dneska stal vlastně idol. Místo aby idolem a tím návodem na ten slušný život pro děti byla vlastně slušnost a pracovitost. A jak já říkám, dokud se nestane slušnost a pracovitost návodem na spokojený život, a musíme tomu prostě pomoct i tou změnou vysílání České televize. V České televize k tomu ale není absolutně vůle, protože Česká televize je ovládaná dosavadníma politickýma stranama. Samozřejmě, protože, jak všichni víme, tak Radu České televize dosazují, jmenují politici v parlamentu. Takže Český rozhlas jak by smet. To znamená, vlastně i tyto instituce, které by měly edukovat a zkvalitňovat tu společnost, tak vlastně zklamávají. A když si vlastně vzpomeneme třeba na filmy v první republice, na ty černobílé, které občas vidíme v televizi, tak si všimněte, že je tam vždycky v těch starých filmech je třeba nějaká dívka nebo kluk z obyčejné rodiny, z chudé rodiny, který se vlastně jenom svojí vlastní pílí propracoval mezi elitu a k nějakému dobrému zaměstnání. Jak už vlastně první republiky už vlastně edukovali i tu společnost tak, že ta píle a pracovitost, ta slušnost se vyplatí. A to nám tady úplně chybí prostě, protože ve jménu vlastně té demokracie se vlastně úplně se vytratila právě ty vlastnosti jako ohleduplnost, slušnost. A já myslím, že nás to potom hodně jako ubíjí v té společnosti, protože člověk je potom neustále takovou, řekl bych, lovnou zvěří těch silnějších, to znamená těchto různých politiků a různých prostě kmotrů a tady prostě
podnikatelů, který si tady prokazatelně třeba z veřejných peněz nakradli miliardy a nikdo s tím nic nedělá a tu společnost to potom velmi, velmi jako sráží, protože obyčejný člověk ztrácí víru v tu zemi, propadá deziluzi, ztrácí chuť na to se nějak snažit a nějak se angažovat a tu zemi budovat. A to je teda opravdu, řekl bych, asi to největší zlo, co tady ty dosavadní strany vlastně způsobily v té české společnosti. To znamená totální ztráta důvěry obyčejných lidí v ten systém, který tady je, v to fungování republiky. To znamená, každý se tady vlastně už soustředí jenom sám na sebe a vůbec nemá vlastně přesah ani chuť už myslet nějak se veřejně zapojit nebo třeba často pomoci někomu jen tak spontánně. Přestože mnoho lidí je samozřejmě hrozně angažovaných a jako třeba Česká republika je na jednu stranu vždycky, když je nějaká sbírka, finanční sbírka, třeba když byla pro Haiti a podobně, tak my jsme byli jednou zemí, kde v přepočtu na počet obyvatel, kolik přispělo, tak jsme byli na špičce. To znamená, to zase byla dobrá informace. No, takže jako taková ta změna v té společnosti, ta je samozřejmě potřeba a podle mě jediná, jak vlastně ta cesta, která k tomu vede relativně rychle, je změna k té přímé demokracii. Zapojit víc lidí a pověsit na ty, prostě na ty politiky takový ten Damoklův meč, aby se chovali prostě odpovědně. V tom s vámi naprosto souhlasím. Ztráta důvěry. Určitě, no. To je asi náš největší problém a ztráta sebevědomí. Určitě, no. No takže to je vlastně to, co bychom chtěli v kostce prosazovat. Ale vy jste se ptala i na nějakou tu problematiku těch Romů snad. Myslím, ne, tuším. Vy jste svým způsobem pranýřován za to, že máte svůj osobní názor na Romy, jejich chování a spolu žití, tak mohli byste ještě na kamery divákům říct svůj osobní názor. Nebudeme nic cenzurovat. Ani ono, manipulovat. Tak oni to média velmi s oblibou překrucují ty moje názory a často o nich i lžou. Víte, já jsem, jak mnozí asi diváci taky tuší, nebo ví to z médií, já jsem vyrůstal část dětství v dětském domově, v Mašťově u Podbořan. A já jsem tam nastoupil v 6 letech a mlátili mě tam, šikanovali mě tam, proto já jsem do nějakých 20 let nebo 21 let koktal velmi, takže jsem nemohl ani pořádně mluvit. A musím říci, že já jsem byl vlastně celé dětství, jsem byl tímto způsobem ostrkován nebo často i mlácen, protože jsem byl prostě Číňan, Vietnamec, byl jsem míšenec a pořád se mě to posmíval. A to znamená, já skutečně vím, co je to xenofobie a rasismus. Na rozdíl od těch, kteří soudí mé názory, překrucují je a nikdy žádný rasismus a xenofobie nezažili. Já ji zažívám celý život. A z mých zkušeností jednoznačně plyne, že od okamžiku, kdy jsem začal ze všech sil pracovat, což bylo už od 18 let, kdy jsem začínal jako popelář pracovat, tak popeláře jsem dělal rok. Protože V Japonsku, protože já jsem ovšem koktál, protože já jsem si nemohl najít jiné zaměstnání, protože jsem se na žádném pohovoru nedokázal vykoknout. No, takže na mě zbyl potom jenom ten popelář, takže no, to mělo jako jednoduché důvody. A jinak já jsem žil v Japonsku všeho 10 let. Jo, takže já jsem drtivou většinu svého života jsem prožil v Čechách a na Moravě. Jak víte, tak moje maminka je ze Zlínského kraje, z Bystřice pod Hostýnem. A takže oni tady, některá média ze mě záměrně dělají Japonce, ale já jsem v Japonsku nechodil ani do školy pořádně. Já jsem v Japonsku chodil do školy pouhé 2 měsíce. To znamená, proto já zdaleka neumím logicky ani tak dobře japonsky jako česky. A chtěl jsem jenom říct k té romské problematice, proto já vím, že tím nejlepším návodem na to, jak se integrovat vlastně do té majoritní společnosti, je začít pracovat. Začít sám od sebe. Od té doby, co pracuji, a lidé kolem mě ví, že prostě pracuji ze všech sil a na té společnosti neparazituji, já nemám od té doby žádným rasismem a xenofobií problémy. Všichni mě berou podle mé práce. A vidíte, že i tím, že jsem dostal důvěru od občanů i v senátních volbách, a to jsem kandidoval proti hejtmanovi ČSSD, tak se jenom potvrdilo, že Češi nejsou rasistický a xenofobní národ. Češi vůbec nejsou rasisti. Oni rádi pozitivně podpoří toho, o kom ví, že pracuje a že je přínosem. To znamená, že
podle mě tím nejlepším návodem na to, jak vyřešit romskou problematiku, aby začali pracovat, aby byli přínosem. A teď je samozřejmě tím, a jaké tedy řešení? Přinutit tyto sociálně vyčleněné, či sociálně potřebné, či jinými slovy sociálně nepřizpůsobivé, oni na to jsou tři termíny, ale je to pořád to stejné v leně modrém, jakým způsobem tedy nastavit ten systém tak, aby pracovat začali a byli přínosem? Úsvit přímé demokracie už navrhl v minulém volebním období v poslanecké sněmovně před 4 měsíci. Já osobně jsem to navrhl s naším lídrem za Ústecký kraj Davidem Kádnerem o hmotné nouzi, která je tím základním kamenem všech těch problémů. Ono totiž v Čechách nám platí zákon, a říkal jsem mu zákon o hmotné nouzi, který umožňuje, že ti v úvozovkách lichváři, kteří skoupí někde nějakou rozpadlou ubytovnu či nějaký hotel, tak když tam nastěhují kohokoliv, někoho sociálně potřebného, kdo je na dávkách, tak stát jim dorovnává to nájemné na nájem nikoliv místně obvyklý, ale jaký oni si řeknou. Mm-hmm. To znamená, za garzonku dostávají třeba 15 tisíc. Přitom místně obvyklá cena je třeba 6 tisíc. A je to z toho důvodu, že se kalkuluje s tím, že vlastně ty Romy nechce nikdo nikde ubytovat. Proto vlastně se těmto lichvářům a v úvozovkách pseudopodnikatelům vlastně se dal prostor, že když skoupí někde nějakou barabiznu a nastěhují tam Romy úplně za otřesných sociálních podmínek, tak stejně inkasují na každou tu malou garzonku, přestože jich tam bydlí 10, 15 tisíc třeba. To znamená, já jsem navrhl, aby jsme zastropovali ten příspěvek na bydlení z toho zákona o hmotné nouzi na cenu obvyklou podle cenové mapy Ministerstva pro místní rozvoj. To znamená, tím pádem přestane být lukrativní to sestěhovávání Romů na jedno místo a vytváření romských get. A přestanou být ty problémy té koncentrace těch Romů a té zvýšené kriminality a dalších sociálních problémů v tom daném místě. Protože ti Romové, když třeba jedna romská rodina ji ubytujete třeba v nějakém domě, kde v ostatních bytech už bydlí majorita, tak ty problémy nebývají, protože ona se asimiluje, přizpůsobí se. Problém je, když jsou koncentrovaní na jedno místo. A my navrhujeme, aby ty peníze, které se dávají samozřejmě v té místně obvyklé ceně, těmto sociálně vyčleněným, se dávaly přímo obcím a městům, kde mají tito čeští občané nahlášený trvalý pobyt a aby se z toho stavilo sociální bydlení. To znamená, pod kontrolou to začne mít nikoliv nějaký pseudopodnikatel a lichvář, ale pod kontrolou to začnou mít obce a města, které si nastaví podmínky, že třeba dobře vážená romská rodina, když to budete obývat ten byt třeba 5 nebo 10 let v pořádku, tak vám ho třeba převedeme, musíme motivovat. Dále my navrhujeme novelu zákona o rodičovském příspěvku. A chceme podmínit, aby ty rodiny, které jsou sociálně vyčleněné, nebo sociálně nepřizpůsobivé, to je to stejné, tak podmínit vyplácení příspěvku na děti pravidelnou školní docházkou do škol. V případě, že budou mít neomluvené absence a rodiče nebudou posílat děti do školy, tak prostě ten příspěvek dostávat nebudou peníze. Zároveň je to potřeba provázat i s tím, že navrhujeme, aby podmínkou byly pravidelné prohlídky u lékaře jednou za 3 měsíce. Protože ono v těch rodinách, nejenom, že je potřeba kontrolovat, řekl bych hygienu, ale tu hygienu především z toho pohledu, že tam je velmi rozšířené zneužívání dětí. O tom si moc nemluví, ale je to, všichni odborníci vám to řeknou, že tam se od velmi útlého věku zneužívají děti. Jakým způsobem? No, sexuálně se zneužívají. To znamená právě to, že jsou vyplácení dávek, je podmíněno i pravidelnými, nejenom školní docházkou, ale i pravidelnými zdravotními prohlídkami. To je slovenský model. Na Slovensku to zavedli a výborně to funguje. Takže to je dokonce ta ochrana těch dětí dokonce. Jako jo, a to my chceme samozřejmě. Dále navrhujeme u těchto romských dětí a u těchto romských rodin, u těch sociálně vyčleněných, abychom jim dali povinnou docházku do posledního roku na mateřské škole. A jak zvýšit počet míst v mateřských školách, s kterými mají problémy i normální slušné rodiny, tak samozřejmě to my víme. My navrhujeme přeskupit finance z miliardových zisků státních firem
A z rezortu ministerstva obrany, co se týče předražených zakázek typu obrněné transportéry Pandur, padáky a další letouny Kasa, přesunout tyto peníze právě na školství a sociální péči. Zároveň odmítáme snižovat platy vojákům a naopak, aby měli na standardní důstojné vybavení. K tomu ale nepotřebujeme mnohonásobně předražené transportéry a letouny. To znamená, na to, aby jsme vytvořili více míst v mateřských školkách i pro české občany, tím myslím pro tu majoritní společnost, i na to myslíme. Ale teď je důležité, ale zároveň je důležité, abychom těmto, řekl bych, sociálně vyčleněným přikázali, aby museli do posledního roku mateřské školky poslat své děti. Proč? Protože když ty romské děti přichází do základní školy, tak oni mají problém, že neumí ani dobře česky a nemají ani hygienické návyky. Proto automaticky končí v praktických školách a mají vlastně celoživotní problémy se potom integrovat a samozřejmě tu společnost to potom obtěžuje, respektive zatěžuje. A proto my navrhujeme a všichni odborníci vám řeknou, že dítě si získává sociální návyky do 6 let. Proto tam je potřeba je naučit česky, naučit je hygienickým návykům, aby se mohli co nejlépe integrovat v normální škole. A pak, když jsou to čeští občané, tak o ty máme samozřejmě povinnost se postarat. Pak, když jsou to cizinci, no tak tam je potřeba nastavit podmínky tak, aby od nás odjeli pryč. Protože co tady mají co pohledávat, to, že nějací cizinci, to, že kteří tady ani nepracují a vlastně nepřispívají vůbec nic naší společnosti. Ale to už je zase jiné téma, to už je zase cizinecký zákon a tam máme také připravené novely. Ale já jsem jenom chtěl říci, že tím pádem my máme připravený komplexní program, jak vyřešit romskou problematiku i z toho dlouhodobého hlediska. A kdyby tyto zákony, které my navrhujeme a jsou, jak vidíte, celkem jednoduché, tak kdyby nám prošly, tak ta romská problematika je posunuta mnohem dále. Mimochodem, tyto návrhy zákonů jsem osobně prokonzultoval s více než 10 starosty Šluknovska, což je jedna z nejpostiženějších oblastí. Prokonzultoval jsem to i se zastupiteli kolem Litvínova, se zastupiteli Ostravska, které je také velmi postižené, samozřejmě i se starostou Bystřice pod Hostýnem, kde přímo na náměstí máme romské ghetto. To znamená, je to prokonzultováno se starosty a s těmi zkušenými lidmi, kteří se s tím každodenně potýkají na místě. Dokonce jsem tyto návrhy zákonů prokonzultoval i se zástupci Romů na sídlišti Janov v Litvínově a na sídlišti Chanov v Mostě. Osobně jsem je navštívil a všichni s tím souhlasí. Protože i vlastně ti rozumní Romové ví, že je to opravdu problém. A chtějí, aby se ti Romové nějakým způsobem integrovali, aby ta jejich životní úroveň se zvýšila. Takže tady všeobecná shoda. My jsme tento návrh zákona o té hmotné nouzi, ten první, už jsme do parlamentu navrhli před 4 měsícima v červnu. A světe div se, vláda k němu zaujala negativní stanovisko. Přestože je prokonzultován desítky starosty a zastupiteli České republiky. A největšími křiklouny, kteří jsou největšími odpůrci našeho řešení romské problematiky, jsou právě ty organizace, které jí mají za úkol řešit. Ty, které inkasují desítky miliony a 100 miliony z dotací EU a z veřejných peněz, aby tu romskou problematiku řešili a za 20 let jí vůbec nevyřešili. A víte, proč jsou nejvíc proti? Protože oni jsou z toho živí, z té problematiky. V okamžiku, že by se realizovaly Okamurovy návrhy a návrhy Úsvitu přímé demokracie, tak vlastně romský problém začne být vyřešený a oni tím pádem všichni přijdou o práci. Tato romská sdružení v úvozovkách, že jo, které to mají vlastně řešit. Takže my jsme se dostali do paradoxu, že ti, kteří by to měli řešit, tak to naopak brzdí, protože by všichni přišli o peníze a o práci, které dostávají právě na to, aby tu problematiku řešili. Je to totální kocourkov. A stávající politické strany jsou totálně zlobované a nemají chuť to řešit. Stejně tak bychom mohli pokračovat problematikou exekutorů. Léta se tomu věnuju, říkám tomu exekutorská mafie, státem posvěcená lichva. Není jediná vůle v poslanecké sněmovně na úrovni stávajících politických stran tento problém posunout a vyřešit. Říkáte státem posvěcená lichva, jak to myslíte? No tak... Kolik procent teda? Tak já si myslím, že tak my jsme jediní, já jsem už v červnu také letošního roku poprvé navrhl někdo do poslanecké sněmovny zákon, který by taxativně určoval, od kolika procent je lichva. Já jsem ten návrh podal s naším lídrem za Olomoucký kraj, inženýrem Radimem Fialou.
je to konkrétně řečeno novela o spotřebitelském úvěru, kde my jsme si vzali příklad v Belgii, kde na základě takzvané lombardní sazby, což je jedna ze sazeb, kterou vyhlašuje Česká národní banka, tak my takovým přepočítavacím kvocientem přesně po belgickém vzoru určujeme, od kolika procent úroku do PSN už by byla vlastně lichva. Takže ona je ta sazba plovoucí, takže v současné době dneska by byla lichva přibližně od 20 až 25% úroku, liší se to podle výše jistiny. A protože my vlastně nemáme vůbec stanoveno, od kolika procent je lichva. My tady máme pouze dva rozsudky nejvyššího soudu v historii, které jenom v konkrétních dvou případech řekly, že to je lichva. Bylo to tuším 70% úrok a jednou 60% úrok. A opravdu s tou lichvou se potýkají nejenom ti sociálně vyčlenění, ale s tou lichvou se potýkají i vlastně seniori, anebo méně gramotní lidé, tím myslím méně finančně gramotní lidé, ale i třeba já se s tím můžu potýkat, protože já jsem tak zaneprázdněný, že nemám čas číst u každé smlouvy ta drobná písmenka vzadu, co mi tam vlastně ty firmy napíšou těmi drobnými písmenky, a i mně se může stát, že podepíšu něco, kde je prostě neadekvátní lichvářský úrok. Světe div se, tento náš návrh zákona o spotřebitelském úvěru nám také vláda zamítla. A protože se poslanecká sněmovna rozpadla, tak žádný z těch návrhů nebyl výsledně projednán. Ani ten návrh, který řeší romskou problematiku. To znamená, pak, když se dostaneme do poslanecké sněmovny, tak tyto vysoce přínosné návrhy, které pomůžou milionům občanů České republiky, nebo jim uleví, tak samozřejmě navrhneme okamžitě znova. My to máme v paragrafovém znění a znova to budeme tlačit. Stejně jako zákon o referendu, stejně jako zákon o hmotné a trestní odpovědnosti pro politiky, soudce, státní zástupce a ministry, stejně jako zákon o odvolatelnosti politiků. My máme všechno napsané. Jenom k tomu musíme získat silnější mandát, a aby jsme to mohli prosadit. A co týče exekutorů, já léta navrhuju novelu zákona o exekutorech, protože není možné, aby za 30-korunovou jízdenku vám přišel výměr na tuším 18 tisíc nebo kolik. To znamená, exekutor se napakuje, advokát se napakuje, věřitel dostane, stěží to, co má dostat, a člověk je úplně zlikvidovaný. To znamená, s tím, že ty rodiny a ty lidé mají problém se vrátit do normálního života. A potom to my, celá společnost, díky tomu, že se exekutor s právníkem napakovali, tak to všichni my potom sanujeme na dávkách. To znamená, doplácíme na to my všichni za to, že se exekutor, ano, prostě neadekvátně napakoval. To znamená, my navrhujeme v Úsvitu přímé demokracie, aby se exekuce zpátky vrátily do státních rukou. Aby tady byli státní exekutoři, aby z toho nebylo podnikání. Tady totiž dochází i přímo k protiústavním záležitostem, kdy exekutor bez doprovodu policie kohokoliv vstoupí do cizího obydlí, což je přímo protiústavní, a vlastně zabavuje tam věci, o kterých si vůbec není jistý, jestli patří tomu dlužníkovi. A vy musíte dodatečně mu prokazovat, že ty věci jsou vlastně vaše, kterého se exekuce netýká, a že nejsou někoho, kdo tam bydlel někdy předtím, nebo jestli tam vůbec bydlel, kterého se exekuce týká. Takže já také nemám skované účtenky 5 let, 5, 10 let zpátky za televizi nebo za nějaký gauč. To prostě je opravdu za hranicí, tohleto jednání. A já jsem mu 6 let chodil za ex-ministrem Pospíšilem z ODS, který byl nejdéle působícím ministrem spravedlnosti v historii. A vždycky mi říkal, jako když to vidím přece, říkal, pane Okamuro, my vaše návrhy známe a my se vám někdy ozveme, já na vás mám číslo. Nikdy se neozval, a pak jsem se dozvěděl, že je to velmi dobrý kamarád prvního šéfa exekutorské komory, pana Podkonického z Plzně. To znamená, je zajímavý, jak člověk, ten Pospíšil, který umí mluvit na kameru, jak to ty lidi zmate. Jo? A to není jenom případ exekutorů. Já jsem s ním řešil korporátní zákoník, kde on zrušil pojistky proti tunelování v loňském roce a tak dále. A prostě to je zajímavé, jak taková tvářička, která hezky mluví na kameru, tak to ty lidi úplně zmate. A myslí si, jaký je populární, jaký je pracovitý, a ve skutečnosti je to přesně naopak. No, o manipulaci s lidmi a s národem by se dalo hodně dlouho mluvit, že? Skrze Určitě. Média a skrze další jiné formy zprostředkování lidí. Určitě. To by bylo asi na hodinu. Určitě. Možná bylo by to asi na dlouho. Asi na dlouho. A takový čas bohužel tady v tom pořadu není, takže
Určitě to rozebereme někdy v budoucnu, pak když mi zase pozvete. Velmi ráda. A těším se samozřejmě opět s vámi na setkání. Bylo nám ctí a držíme vám palce, držíme vaší myšlence palce, protože vy nejste jediný, který tuto myšlenku prosazuje, váš tým, celý váš tým. Děkuju. Takže hodně štěstí. Děkuju. A nejenom u svita, ale už svítání a přímý paprsek přeju do těch starých kaus. Děkuju moc a přijďte nás prosím podpořit volbám. Opravdu každý hlas je důležitý, každý hlas přátel, rodiny, každý hlas může být jazyčkem na miscevách. Děkuju moc. My děkujeme. Děkuju. Mějte se hezky. Thank you.